Dobrý den, dnes se podíváme na první z typů měničů na usměrňovače. Začnu usměrňovači neřízenými. Začnu usměrňovačem takzvaným jednopulzním, budu používat malinko jinou terminologii. Ve třetím ročníku jsme mluvili o usměrňovači jednocestném a dvoucestném. Ve výkonové technice se spíše hovoří o jednopulzním a dvoupulzním, tedy kolik pulzů dá na periodu na jednu periodu střídavého napětí. Tedy dvoucestný usměrňovač dá dva pulzy, protože existuje ještě usměrňovač trojpulzní, což je, jednofá, což je trojfázový, ale jednocestný. A dvoucestný trojfázový pak je šestipulzní. Existují usměrňovače vícepulzní. Začnu tedy usměrňovači neřízenými, a začneme jednopůl s ním. Tak tam velice rychle, protože jsme ho měli ve třetím ročníku v napájecím zdroji. Na střídavý zdroj je připojena dioda a ta usměrní střídavé napětí jednocestně do zátěže. Pro jednoduchost a pro začátek odporové. Rovnice jsme měli také ve třetím ročníku, používáme linearizaci, kdy dioda v propustném směru vede a v závěrném směru nevede. Tedy zanedbáváme úbytek na PN přechodu. No a ty rovnice, ty rovnice jsou U se rovná UD plus UR a I se rovná R lomeno R. No A pak já tady schrnu jenom slovy, máte to v mé přednášce ze třetího ročníku. V momentě, kdy um, dioda je polarizována propustně, tedy na zdroje plus nahoře, tak dioda vede, úbytek na diodě je nula, celé napětí je na zátěži a to jsou kladné půlvlny. Zatímco v době, kdy je na diodě záporné napětí, tedy je nepropustně polarizována, tak víme, že jí neteče proud a podle této rovnice tedy UR, možná jsem spíš měl napsat opačně, UR se rovná R krát I, je to samozřejmě totéž, UR je tedy rovno 0, když tam neteče prout a jestliže toto napětí je rovno 0, tak celé napětí je na diodě a na zátěži je nulový, nulové napětí. Tohle to je proměná omega T, tady je napětí UR. Tohle tedy jsme udělali o něco podrobněji, podrobněji loni. Co budeme řešit letos jako nové, je velikost střední hodnoty napětí na té zátěži. Takže se podíváme na jednu periodu, už ji tady máme, já ji schválně překreslím ještě jednou. Tady je pí, tady je dvě pí. Proměná je omega t. Tenhle ten průběh je roven um krát sinus omega t. A protože tedy malé u, protože se jedná o sinusovku, tak UM můžeme zapsat jako U. Měl bych napsat RMS, ale tentokrát použiju jenom U bez indexu, ale mám na mysli efektivní hodnotu, tedy v zásuvce třeba 230 V, krát odmocnina ze dvou, což dohromady dá to UM, krát sinus omega T. A tenhle ten průběh, ta funkce má hodnotu nula. A my použijeme vztah, o kterém jsme se bavili v minulé přednášce, a to je UAV, a protože je to na odporu, tak já to nazvu UR jako na odporu a V jako average. A to se musí rovnat obecně 1 lomeno T integrál od 0 do T z malého UR dt a teď už dosadíme náš případ. V našem případě bude muset sečíst dva integrály, tenhle a tenhle. Tenhle ten zjistíme, že je nulový, takže už ho v dalších postupech vynecháme, ale teď pro poprvé ho tam uvedu. Takže se jedná o jedna lomeno t a teď budeme sčítat dva integrály. První je od nuly do π. Z hodnoty odmocnina ze dvou u krát sinus omega t d omega t. A druhý integrál je od pi do 2 pi z nuly d omega t. A můžu pokračovat. Tohle naposledy, kdy jsem tenhle výraz napsal, tenhle výraz prostě je nula. Takže už ho dál nebudu používat. Pardon, tadyhle ještě už jsem měl dosadit. Ne 1 lomeno t, ale 1 lomeno 2 π což je perioda t. Takže 1 lomeno 2 Tak, Odmocnino ze 2 u mohu dostat před integrál, takže je to odmocnina ze 2 u lomeno 2 π Integrál ze sinu je minus kosinus, omega t, a to v mezích od 0 do pi. No a už si můžeme dosadit odmocnina z 2 u lomeno 2 pi, minus Mín, kosinus pi, tak, zase, teď bych to správně měl vědět. spaměť. já to možná i vím, ale pokud to nevíme, tak velmi jednoduše načetnem kus kosínu, kosínus p je minus jedna, a tedy minus kosínus p musí být jedna. A teď od něj odečítáme minus, já to tady pro jistotu rozepíšu, minus kosínus p minus minus kosínus nuly. Tak. mínus kosínus pi je tedy 1, kosínus 0 je také jedna a dvě mínusy dohromady dávají plus. Takže jste už ve čtvrtém ročníku, abychom uměli usměrňovat, že musíme vyřešit tuto komplikovanou rovnici 1 plus 1. V momentě, kdy se nám to podaří, tak dostaneme dvojku a tadyhle se objeví dvojka. A ta dvojka se vykrátí s touhle dvojkou, takže nám zůstane výraz odmocnina ze dvou lomeno p krát u. Pokud bychom si spočítali výraz odmocnina ze dvou lomeno pi, tak zjistíme, že je to přibližně 0,45 U. Takže pokud bychom zapojili, pokud bychom zapojili takhle do zásuvky diodu, odpor a zpátky, tak tady by bylo zhruba 0,45 krát 230 voltů. Tedy méně než polovina bylo by tam něco kolem 100 voltů střední hodnoty. Pokud bychom k tomu připojili magnetoelektrický například voltmetr, o kterém víme, že měří z fyzikální podstaty střední hodnotu, nebo kdybychom tam připojili jakýkoliv levný digitál na stejnosměrném rozsahu, který se chová stejně. Takže to byl jednopulzní usměrňovač. Pokud bychom chtěli dvoupulzní usměrňovač, tak zase z Loňska víme, že nejčastěji používaným dvojpulzním usměrňovačem je usměrňovač můstkový, takzvaný grécův můstek. Rychle ho připomenu. A rychle jsem připomenul čarama, kudy teče kladná, kudy záporná půlna, říkal jsem to podrobně loni, takže kladná půlna teče tudy, a teče dolů, zatímco záporná půlvlna teče odtud, tímhle s tím směrem zase dolů a vrací se tudy. Z čehož vyplývá, že napětí na tomto usměrňovači bude mít záporné půvlny otočeny nahoru. Loni jsem to popisoval i nějakou rovnicí. My se podíváme na to, že existuje ještě jeden typ dvoupulzního usměrňovače. Toto je můstkový, takže dvoupulzní můstkový. A dvoupulzní uzlový. Dvoupulzní uzloví musí mít dva zdroje, to znamená například trafo, které má dvojité vynutí. No a když tam dáme ty diody takto, tak kladné půlvlně to poteče tudy a v záporné to poteče tudy. Takže ve výsledku dostáváme úplně stejný průběh na zátěži. Tenhle ten usměrňovač měl smysl v době, kdy diody byly drahé, takže ušetření dvou z nich stálo za to, kdy lidská práce byla levná, takže vyrobit složitější transformátor nevadilo. A nebo když jsme potřebali menší úbytek na diodách, což ve výkonové technice nás nezajímá. Takže a poslední důvod, proč ho použít je, když budeme měřit osciloskopem se společnou zemí, tak tady vidíme, že zem vstupu a zem výstupu je společná a to se nám na běžných osciloskopech lépe měří. Tady vlastně je zátěž plovoucí oproti vstupu, nemají společný bod, takže potřebujeme osciloskopy s oddělenými zeměmi, které jsou dražší a méně časté. Takže pro případné měření tohle použít můžeme, ale jinak na to zapomeňte. Co potřebujeme zjistit dnes, je výpočet střední hodnoty napětí na tomto usměrňovači. Tak už na první pohled můžete říct, že bude dvojnásobná než v předchozím případě. A můžeme si to velmi snadno odůvodnit. Protože tady perioda průběhu na zátěže je již pí, protože Toto už se opakuje celé znova. Takže u URAV se rovná 1 lomeno T integrál od nuly do T z malého URDT. A když dosadím, tak 1 lomeno T je 1 lomeno P. A když se podíváme na tu rovnici předtím, tak to vidíme tady. A tady to je jedna lomeno dvě pí. Ten zbytek je celý stejný, takže tady nám vymizí dvojka ze jmenovatele a tudíž výsledek musí být dvakrát větší a já už to celé vůbec nemusím počítat. Jedna lomeno t krát něco a to se musí rovnat a podíváme se zpátky sem a musí se to rovnat dvakrát odmocnina ze dvou lomeno pí. dvakrát dvakrát odmocnina z dvou lomeno pí krát u, což se přibližně rovná 0,9 efektivní hodnoty střídavého napětí na vstupu. Takže pokud bychom za grécův můstek tak dali zase zásuvku, Tadyhle bychom to pustili a tady na teď maluju blokové schéma můstku pouze. A sem bychom dali odpor a voltmetr, který měří střední hodnotu, tady například magnetoelektrický, tak tady naměříme 0,9 krát 230 voltů, což je nějakých bez jedné desetiny, tedy bez 23, což je 207 Voltů stejnosměrných, tedy středních, takhle 207 voltů střední hodnoty. Stejnosměrný ten výstup samozřejmě ani náhodou nebude, bude takto pulzující, protože jsme to nevyhladili. Takže to je dvoucestný usměrňovač, dvoupulzní. Jak bude vypadat trojpulzní usměrňovač? Já tohle asi umažu. Trojpůl Trojpůlzní usměrňovač je napájen ze třech fází. Takže jako by tam byly tři zdroje napětí. Zdroj U1, zdroj U2 a zdroj U3. Ty fáze můžeme mít zapojeny třeba do hvězdy a tady budou tři diody. A na výstupu pak bude zátěž proti společné zemi ve středu té hvězdy. Takže tady bude UR diody D1, D2, D3. Na každé z nich bude napětí, které mohu očíslovat d 1 UD2, UD3. Nebudu to sem už psát. Tak. První úvaha spočívá v tom, že si musíme uvědomit, kolik z těch diod najednou může být otevřeno. Zjistíme to velmi snadno. Pokud si napíšeme smyčku, třeba tuto. Tak, U1 plus, a mám to opačně, pardon, ty zdroje samozřejmě musí být. Tak to, takže minus U1 plus UD1, minus UD2 plus U2 se musí rovnat nule. Budeme předpokládat, že U1 je větší než U2 a než U3. Tady vezmeme místo na trojfázové soustavě, kdy zrovna okamžitá hodnota na první fázi je větší než na těch zbývajících dvou. Dál budeme předpokládat, že protože prouteče v tomto směru, že D1 vede. No a zjistíme, jak je U2, UD2. Tak minus UD2. Se musí rovnat, to dáme na druhou stranu rovnice U1 minus U2. A tedy UD1 se musí rovnat U2 minus u1. Pokud je U1 větší než ty z B2 napětí, tak tohle z toho číslo je menší než 0. A z toho vyplývá, že D2 nevede. Stejnou úvahu zjistíme, že nevede D3. V době, kdy bude naopak největší okamžitá hodnota U2, tak úplně stejnými postupy těch okolních smyček bychom zjistili, že vede pouze D2 a tak dále. Takže výsledkem úvahy je, ono je to exaktní úvaha, že v jednom okamžiku vede právě jedna dioda a to ta dioda, jejíž zdroj má větší okamžité napětí než zbylé dva zdroje. Jak to potom dopadne v zátěži? No tak v době, kdy vede D1 a její úbytek je zanedbatelný, tak na zátěži musí být napětí U1. V době, kdy vede D2, tak je to jakoby jednocestní usměrňovač. Tenhle na zátěži musí být U2. No a v době, kdy vede D3, tak na zátěži je U3. Zkusíme si to zakreslit do třífázové soustavy. Já vám ukážu takový trik, jak krásně nakreslit třífázovou soustavu. V tuto chvíli, pokud by tady ve třídě byli studenti, tak bych si sem pozval nějakého lepšího studenta, aby mi od ruky nakreslil třífázovou soustavu napětí. Předvedu, co by udělal. Já bych to totiž udělal také. Nakreslil by první sinusovku, pak by nějak ještě trochu odhadl 120 stupňů a nakreslil by druhou sinusovku a pak by nakreslil nějakou třetí sinusovku a dostal by takovejhle paskvil. A já bych takovýhle paskvil namaloval od ruky úplně stejně špatně. Existuje na to trik. Možná, že už ho znáte z nějakého jiného předmětu. Že si nakreslíme klikatou čáru, která vypadá jako čára, kterou má na zádech zmije. Podle toho se to dobře pamatujeme. Pokud to kreslím na čtverečkovaný sešit, tak, to, tak by to bylo ještě lepší, protože ty vzdálenosti bych mnohem lépe odhadl. Takhle. A uděláme tam takhle 1, 2, 3, 4, 5, 6 trojuhelníků. A teď jenom pospojeme vrcholy. Co možná nejúhledněji do, do podoby. Sinusových vrcholů. A získáváme i od ruky relativně úhledný nákres třífázové soustavy, kde toto jsou napětí U1, U2 a U3. A na základě předchozí úvahy. Můžeme rovnou říct, jak bude vypadat průběh napětí na zátěži. No když je U1 větší než ty zbylé dvě, tak je na zátěži U1. Když je U2 větší než ty zbylé dvě, což je tady, tak je to U2 a ve zbytku času je to U3. Takže to červené je UR, průběh napětí na zátěži. V kterých časech nám ty diody přepínají? Přepínají v čase, když toto je 2 pí. Tady máme pí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to je pí lomeno 6, 5 pí lomeno 6 a tady je 5, 6, 7, 8, 9 pí lomeno 6. 10, 11 a 12 pídomeno 6 jsou dvě pí. Takže v těchto těch časech ty diody si předávají prout zátěží. Jak bychom vypočítali střední hodnotu napětí na této zátěži. Od pí do 5 pílo 6. Takže vezmeme takhle jednu bouli. Teď to potřebuji rozdělit na šest dílů. A tady máme pí lomeno šesti a tady máme pět pí lomeno šesti. A víme, že na té zátěži je tohle A tohle to se periodicky opakuje, jo? protože tady už se opakuje totéž dál, takže perioda na zátěži v tomto případě je 1, 2, 3, 4 pí lomeno 6, to znamená dvě třetiny pí. Tak málo. Jsou tam tři pulzy, musí to být 120 stupňů. 120 stupňů, jo, jo, je to dvě třetiny pí. Tak, a jak bude vypadat rovnice? A tohle je perioda T. Takže URAV se rovná. 1 lomeno T, integrál od 0 do T z URDT. No a to se rovná, perioda je dvě třetiny pí. převrácená hodnota periody je 3 pí lomeno dvěma. Integrál bude od pílomeno 6 do 5 pílomeno 6 z hodnoty odmocnina ze 2 u krát sinus omega t d omega t tak a můžeme pokračovat Tu odmocnina ze dvou tu si dost vystrčíme před to, takže je to Třikrát odmocnění na dvou, u lomeno dvěmi, a já tady koukám, že mám chybu. Samozřejmě je to dvě pí lomeno třemi, ne dvě lomeno tři pí. Dvě pí lomeno třemi. Tady už tady to tedy musí být tři lomeno dvě pí. A tady je to třikrát odmocnina ze dvou lomeno dvě pí, takto. Integrál bude, takže vystrčil jsem tyhle věci před integrál, integrál je minus kosinus omega t, integrujeme od pí lomeno šesti do pět pí lomeno šesti. Takže to máme třikrát odmocní na zedou u lomeno 2 b. A je to minus kosinus 5 p lomeno 6. Minus minus, takže plus kosinus p lomeno 6. Tak, nenosím v hlavě tabulky kosínu, je to taková ta polovina odmocněna ze 2 a podobně, takže já si odstrčím tabuly a udělám si rychlou úvahu, přiznám se, že jsem si to nepřipravil celkem záměrně, abych ukázal, že to jde vymyslet. Takhle máme kosínus, tadyhle má 30, 60 a tadyhle 45 a ono to má být tady jedna polovina, tady je to jedna lomeno odmocnina ze dvou a tadyhle myslím, že je to ne, jedna polovina odmocnina ze dvou lomeno dvěma, už si vzpomínám na matematiku a tadyhle je to odmocnina ze tří lomeno dvěma. Takže vidíme, že kosinus 5 lomen, lomeno 6 je mínus odmocnina ze tří lomeno dvěma, ale tadyhle je taky mínus, takže tohle nám dá plus odmocnina ze 3 lomeno dvěma. Kosínus 30 stupňů, tedy π lomeno 6 je opět odmocnina ze 3 lomeno dvěma, takže když tohle sečteme, tak se nám sečtou dvě poloviny odmocniny ze 3 a zůstane nám jedna odmocnina ze 3. Takže tadyhle nahoře bude odmocnina ze 3 odmocnina ze tří krát odmocnina ze dvou je odmocnina z šesti, takže nám vyjde třikrát odmocnina z šesti lomeno dvě pí krát u a tohle to je výsledek. No a kdybychom to hodili do kalkulačky, tak se to přibližně rovná, doufám, že jsem se nespletl, když tak se za chvíli opravím, 1,17 krát U. Takže stejnosměrná střední hodnota při třífázovém usměrnění z třífázové rozvodné sítě 3 x 220 V do hvězdy nám dá o něco víc než těch 230 V. Tak další usměrňovač, na který se podíváme, bude usměrňovač 6,5 zní, což je třífázový dvoucestný. Já jsem si ho tady předmaloval, abych to trošku zkrátil. Máme tři zdroje, tedy tři fáze zapojené do hvězdy a na ně máme pověšen v podstatě obdobu Grécova můstku. Nahoře jsem ty diody očísloval 1, 3, 5, dole jsem je očísloval 4, 6, 2. Uvidíme, z jakého důvodu to bude. Nejdříve se zamyslíme nad tím, kolik diod může, být, může vést na jednou. Tak řekněme, že největší napětí je na zdroj U1 a hned potom na zdroji U2. Takže poteče dioda D1, povede, povede to přes zátěž a povede to přes diodu D6 na zdroj 2. V případě, že tyhle dva zdroje změní velikost, tak to naopak poteče přes diodu D2 do zdroje 3 a tak dál. Takže v zásadě zase se dá popsat rovnicemi, ale na to tady není už příliš prostoru, obdobně jako u toho trojpůlzního, že v jeden okamžik mohou být otevřeny právě dvě diody, jedna v horní řadě, jedna v dolní řadě a to tak, že nesmí být proti sobě, takže můžou vést tyto dvě nebo tyto dvě, pak tahle a ty, tyhle dvě krajní na střídačku, případně nahoře vpravo a vlevo dole ty dvě, jedna nebo druhá. Takhle to tedy může být, co se týče toho, co může vést. Jaké napětí najdeme na zátěži? Tak v případě, že U1 bude větší než U2 a povede D1 a D6. V takovém případě vidíme, že, pro, že mohu psát rovnici. minus U1 plus UD1. Pak to jde přes zátěž, takže plus UR. Pak se mi to vrací přes diodu D6 do zdroje U2. Takže plus UD6 plus U2 rovná se nule. Vzhledem k linearizaci na těch diodách napětí zanedbáme a vyjde nám minus U1 plus UR plus U2 rovná se nule. Tak a tím pádem UR se bude rovnat U1 minus U2. Jak se říká rozdílu napětí mezi fázemi U1 a U2? No to je napětí združené v třífázové soustavě. Toto konkrétně je združené třífázové napětí U1,2. Z toho vyplývá, že my musíme ty průběhy malovat ne ve fázové, v třífázové soustavě, ale ve združené soustavě. Já jsem si ji tady tak půl připravil, takže tady odtrčíme ten usměňovač prozatím třeba až sem, pak se kousek vrátím. Připravil jsem si tady část združené soustavy. Združená soustava oproti fázové je mimo jiné posunuta o 30 stupňů doleva. To z toho důvodu, že v momentě, kdy je U1 nulové, no tak U2 bude nějaké Nenulové. A když to odečtem, tak nám z toho vyjde ty rozdílová napětí takto, takže ta třífázová soustava začíná o těch 30 stupňů vlevo. Abych tady mohl mít celou tu soustavu, toto jsou združená napětí U1, 2, U2, 3, U3, 1. Já si potřebuji ještě přikreslit další napětí. Já si tady udělám jakoby celou tu soustavu s úronohama, to znamená, dokreslím si tady další trojuhelníčky. Doplním jen ty boule nahoře. Která to budou napětí? Tak to, co je přesně proti U1,2, je vlastně minus U1,2 a to je U2,1. Takže toto je U2,1. To druhé je proti U2, 3, vidíme. Takže tohle to je U3, 2. Takhle to taky. No a to třetí dole je proti U3, 1, takže to musí být U1, 3 a je tady. A teď se podíváme, kudy poteče prout přes které diody. Tak já tady zkusím to tady takhle nějak. Představme si, že ty čáry, které teď budu kreslit, jsou úplně svislé, ale protože to tady všechno je křivé, tak úplně svislé samozřejmě být nemohou. Teď jsem si odděl místa, kde se přepínají ty jednotlivé diody. a zjistíme, která z diod vede. Já to budu psát tadyhle dolů. No a začnu na tom U1, 2. V případě, že na zátěži je napětí U1, 2, tedy mezi těmito dvěmi zdroji, tak to musí téct přes D1 a přes D6. Takže vede D1, 6. A na zátěži bude napětí U1,2. Potom nám pracují zdroje U1,3, takže to musí téci přes diodu D1 a přes diodu D2. 1, 2. Takže stále teče proud přes diodu D1, ale mezi tím se to v půlce přepnulo z diody D6 na diodu D2 a na zátěži bude tohle z toho. U2,3. Teče nám to přes D3, a přes D2, takže tadyhle to přeskočí na 3,2, to znamená, dioda 2 stále vede, ale v půlce doby její vodivosti se prohodily diody 1 na 3. Pak, takže to máme U2,3. Pak tu máme U2,1, takže teče to z dvojky přes diodu D3, přes diodu D4 do zdroje 1. Takže zůstává ve vedení dioda D3 a přepínají mezi sebou diody 2 a 4. A na zátěži je toto. To. Pak vidíme U31, takže teče to ze zdroje 3 přes diodu 5 do zdroje 1. Takže stále ještě přes diodu 4. Tady zůstává dioda 4 po celou dobu, zatímco vystřídá se dioda 3 a 5. No a Úplně na konci vidíme U3-2. Jsem tady koukám a ně, dokreslil. Teče to ze zdroje 3 přes diodu 5 do zdroje 2 přes diodu 6. Takže 5, 6. A to tež platí tadyhle v tom kousku, protože tadyhle nám končí perioda a tady tedy vedou diody 5, 6. Proto je tady to číslování na první pohled ne po pořadě, protože pokud očísluju takto tu dolní řadu, tak se nám tady ty diody opravdu střídají v pořadí 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a to červené je průběh napětí na zátěži zního usměrňovače UR. A vidíme, že to je už relativně vyhlazené oproti těm usměrňovačům předtím, že už to vypadá docela stejnosměrně. Co se týče vzorce, tak to odvozování by tady bylo ještě delší a komplikovanější, takže já ho dělat nebudu, ale připomenu. Tadyhle to bylo třikrát odmocněno 6 lomeno 2 pí a tady je těch pulzů za periodu dvakrát víc. Takže se dá logicky usoudit a ono potom odvození tomu opravdu tak je, ale dělat to tady, jak říkám, nebudu. Že to bude dvojnásobek, takže URAV se bude rovnat dvakrát u r a trojpulzního usměrňovače, což se rovná Když je to dvakrát tolik, tak tady zmizí tahle dvojka, takže to bude třikrát odmocnina z 6 lomeno pí. Třikrát Odmocní nás 6 lomeno krát U, což je přibližně 2,34 U. Takže pokud efektivní hodnota jedné fáze je 230 V, tak na zátěži 6,5 usměrňovače najdeme zhruba 2,3 krát tolik, takže to je 2 krát 230 je 460 a ještě třetina z 230, takže tam bude něco kolem 500 V. Ty čísla si můžete hodit do kalkulačky. Takže toto byly neřízené usměrňovače 1 až 6,5 půlzní. Úplně na závěr, jak by vypadal 12 půlzní usměrňovač? No, potřebovali bychom 6 fázovou soustavu, takže bychom si museli udělat pomocí fázových posů na hvězdě a na trojuhelníku bychom si museli udělat šest fází. No a z těch šesti fází bychom poskládali můstek. Takže takhle bychom tady prostě dali můstek. Tadyhle všude by byly diody. Tady by bylo plus, tady by bylo mínus, a tady by bylo šest fází: L1, L2, L3, L4, L5, L6. Jak jsem říkal, ten fázový posun dosáhneme nějakými kombinacemi hvězd a trojuhelníků. A dovedete si asi živě představit, jak to bude s vyhlazeností u toho 12 půlzního usměrňovače. Ještě by tady byly bouličky mezi tím. Takže ten výsledek je prakticky stejnosměrný. A kde se toto používá? Tohle se používá typicky v měnírnách pro stejnosměrné trakce. To znamená tramvaje, metro, stejnosměrná vlaková trakce, trolejbusy a podobně. Tak. Děkuji za pozornost.